Dobrý den, jsme na Domažlicku nedaleko Všerub. Přesně na tomto místě vybudovala v únoru 1948 státní bezpečnost falešnou hranici s Německem. Jednalo se jednu z nejbizarnějších provokačních akcí státní bezpečnosti, nazvanou Kámen. A o ní si v dnešním díle budeme povídat. Komunistický režim si po únoru 1948 velmi dobře uvědomoval, že řada občanů bude chtít Československo opustit, protože se jim nechce žít v komunistické totalitě. Dokonce tyto lidi k odchodu z republiky provokoval. Probíhalo to tak, že se státní bezpečnost snažila jednotlivcům nebo celým rodinám zkomplikovat život. Lidé byli neustále předvoláváni na výslechy, vyhazováni z práce a byly jim odpírány další občanské svobody. Potom se rozhodli utéct z republiky. V tu chvíli se objevil komunistický agent, který se vydával za převaděče a nabídl jim pomoc. V tuto chvíli už se tito lidé stávali součástí akce Kámen, protože provokatér státní bezpečnosti je nasměroval na toto místo, nebo na některé podobné, které komunistická státní bezpečnost zbudovala na jiných úsecích státní hranice. Zhruba tímto směrem asi půl kilometru je skutečná státní hranice se Spolkovou republikou Německo. V těchto místech, kde stojím, vybudovala státní bezpečnost hranici falešnou, včetně hraničních kamenů a včetně služebny americké armády a německé hraniční policie, která byla za námi. Státní bezpečnost si dala s přípravou akce Kámen až neuvěřitelně detailní práci. Údajná služebna americké armády byla do detailu vybavena, od lahví whisky přes americké vlajky až po portrét prezidenta Trumana. Uprchlíky, kteří už mysleli, že jsou ve svobodném světě, obdarovávali cigaretami a žvíkačkami a samozřejmě z nich lákali informace. Lidé, kteří uvěřili falešným převaděčům, skončili na falešné služebně americké armády. Tady byli pečlivě vyslýcháni a zpravodajci státní bezpečnosti v uniformách americké armády z nich tahali, lidově řečeno, veškeré rozumy. Uprchlíci, kteří si mysleli, že už jsou v demokratickém světě, ochotně vypovídali úplně o všem. O svých kontaktech v Československu, o svých plánech na západě, i o tom, jaké měli případně odbojové plány proti komunistickému režimu. Státní bezpečnosti se tak podařilo rozkrývat i některé struktury třetího odboje. Po dlouhém zpravodajském výslechu, kdy byli uprchlíci zcela vytěženi, byli odvedeni údajně do vnitrozemí. Většinou byla tato skupina přepadena, tentokrát skutečnými příslušníky Sboru národní bezpečnosti, a zatčena. Tady končila cesta lidí, kteří si mysleli, že už jsou v demokratickém světě. Některým obětem akce Kámen se přece jenom nakonec podařilo dostat do demokratického světa. Tam podali o této akci svědectví. Americká strana diplomatickou notou protestovala u československé vlády proti zneužívání amerických státních symbolů, ale nebylo jí to vůbec nic platné. Akce Kámen pokračovala až do roku 1951.
Obětí akce Kámen bylo zřejmě několik stovek, ale detailně se zatím podařilo zmapovat pouze okolo 40 případů této komunistické frašky, která spoustu lidí stála svobodu a majetek. O tom, kdo tuto akci organizoval a připravoval, si budeme vyprávět v příštím díle Temné doby. Osudy příslušníků Státní bezpečnosti jsou totiž ještě bizarnější než akce Kámen. Zatím naschledanou.